Laura Janáčková. Paní Laura Janáčková, kromě toho, že vystudovala psychologii na Filozofické fakultě a kromě jiných svých specializací významných, je taky ale kvalifikovanou specialistkou v oblasti sexuologie. Proto jsme si vás sem pozvali. Já si to hned myslela. No, já se v tom taky leta hrabu a nemám tam řadu věcí jasných. A jsem moc rád, že jste přišla, že konečně to můžu probrat s někým zodpovědně, protože tenhle pořad má být současně populárně naučný. Mohl bych si vzít ty knížky vaše? Určitě. Jsou o sexuologii? Určitě tyhle dvě, jo. No, to je krásný. Ale, paní Janáčková, já mám tady připravených pár bodů, který si myslím, že je dobrý projít. A radši jsem si to napsal, protože tady nejde o nějaký bezbřehý tlachání, ale... Nebo jaksi kvalifikovanou diskuzi dvou odborníků. Takže, že bychom to vzali nejdřív od toho tělesna. Co byste chtěl vědět? Tady jsem si někde našel, že tělesno je až na třetím místě. Tělesno? U mužů je tělesno na prvním místě, protože muži... Nekřičte na mě klidně. Já se s váma rád omluvím. Muži si vybírají ženy jenom podle toho, jak jsou krásné, podle atraktivity. No tak to jo, to je normální. No, no a ta ženská atraktivita je velice... velice pošklivá, s tou budou, jako... No. Pojď, zrůdičko, pojď! No, to máte právě pravdu. No. A proto je tolik nevěry. Protože ta atraktivita samozřejmě souvisí s věkem. Později. Ta tělesnost, čili u mužů je na prvním místě, zatímco ženy? No, u ženy až na třetím místě. Ale já bych se vrátila k těm mužům. Tak ty si to vybírají podle té atraktivity. A ta atraktivita u ženy je velice omezená. To je od 16 do 22 let. No, to se shoduje s mýma poznatkama. Pak jakoby do 30 let to ještě trošičku jakoby stoupá. A pak to prudce klesá, jo. A no. Ženy, teda starší ženy, to no. Nemají moc jednoduché. No to všichni víme. No. No. No, ale tak oni ženy... taky si užijou tam v té křivce, když to jde nahoru. No a pak jedou jak na tobogánu, no. No. A jsou chlapi, kteří žijou dole pořád, jo. Tam nemají tohle, jsou tadyhle a jede furt pryč. No. No. No ale dobře, co jsou ty tím... před... Když no, říkáte, to je... že to je třetí až u ženy, tak co jsou ty první dvě? Co je to první? Zdroje. Zdroje. Samozřejmě. Ale podívejme. Žena se vybírá muže podle zdrojů, podle přístupu ke zdrojům. Jo, a potom podle ochoty se o ty zdroje podělit, protože na co by jí bylo, kdyby měl ten přístup ke zdrojům, že jo, a nebyl se, nechtěl se o to dělit. Zdroje jsou to prachy, jako a zdroje. No, nebo a třeba taky... měl hodně vody, nebo jako co jsou? No, hodně vody ne. Mám 4 studny. No, jsi nádherný. Ne. To musí být zdroje no. A pak společenský status. A to je proto, ono to je vysvětlitelné, ono to no. Je právě vysvětlitelné díky evoluční sexologii. A ta povídá, že vlastně ta žena dá daleko větší investice do těch potomků než muž, protože pro muže to může být eventuálně jedna jediná ejakulace. Že jo? A vy právě jste kvůli... dost ostrá, jako taková konkrétní, že jo? No, a právě kvůli tomu přežití, tak no. Aby ty potomci přežili, tak no. Právě proto je strašně moc nutný, aby ta žena měla ty zdroje, jo, aby jim zabezpečila eventuálně... Ty... No to ona nemyslí na sebe, to... Až to ona má jaksi jako rovnou v sobě půdově, že půjde o ty děti, tak musí být ty zdroje. Přesně tak. A představte si, že to mají už dávno, už holky u sebe půdově. A zamyslela jste se někdy nad životem muže, který jednou ejakuluje a zemře? No. To vás se smálo, jo? No, protože si myslím, že nejsme tak jako pavouci a tak, že tak to u nás není. No, ale tak je to taky někdy příběh takový. To je ale smutný. No je ale velmi. Ale aspoň si užil, ne? No jednou. Teď, co by mě zajímalo, prosím vás, když vy se v tom teda vyznáte, a nemusíte být tak úplně konkrétní, jako jste byla doteďka, protože ono chvíle máš člověku zatrne. Jaký jsou ty kritéria pro to, co se ženě líbí na muži a tak, co se muži líbí na ženě, trošku mám představu.
Ale co se líbí ženě na muži? Jaký jsou ty kritéria fyziognomický? Hlavně ty peníze, víte. Takže peníze. Když ona se dívá na toho muže... Dobře, tak má se... zdroje, dejme tomu. No, ale a to teď? Musí nejdřív vidět, že jo? Takže podle toho, jak je oblečený třeba. Určitě byly výzkumy, které ukázaly, že muž, který má třeba džíny a vytahané tričko, no. Ten samý muž je méně přitažlivý než muž, ten samý, který má třeba pěkné sako a jako kalhoty. Než papaláš, jo? No, oni to ty ženský nějak jakoby poznají a hodnotějí to podle toho. Však taky to určitě vědí i vaše děti, proto si oblíkají značková oblečení a tak. My jsme celý život v džínách a v triku. Teď na to ale nevypadáte. No tady ne, to mám kvůli sexuoložkám, ale... No, tak tady pak působíte jako, že máte ten společenský status a pak jste přitažlivý pro některé ženy. No jednou týdně, 3/4 hodiny teda. Ale počkejte, to znamená, že pořád pro ženy, i když ta doba je už někde jinde, a když chci dát najevo právě, že jsem neformální, skoro mladík, jo, v džínách a v tričku, a že no, tak když žijeme, má... jedeme, no, tak, tak když... už se jí líbí tenhle ten v tom. No ne, právě, to bylo podle výzkumu, ale když žijeme, jedeme, no. Tak se dívají na to, v čem jedete. Je takhle, no. To je... No a jako postava hraje to teda nějakou roli vůbec? Samozřejmě, že to hraje roli, to je ale až na tom třetím místě. No a, u té postavy je to tak, že ženám se líbí jednoznačně muži s testosteron-dependentními znaky. Takový s testosteron-dependentními ano, znaky. Takový ten modrý stín po vousech a ostře řezané rysy a pak taky široká ramena, úzké boky, malý zadeček. To... Ale dělám, co můžu, no. A oni jsou ženy tolerantní. Jsou, ježiš, zaplat, pán. S tím zadkem někdy zápasím, no. Čili ramena, pás, zadeček, jo. Ale jsou tolerantní a takže většinou je to tak, že jim stačí, když ten muž má širší ramena, než ona má sama. Já myslím, než pás, což mám. Ještě chvíli. Ne, ten poměr pas a boky je důležitý u žen. U mužů, ano, vím, u mužů vůbec ne. Není tak horké jako... No. Tam to... jako je ten poměr ty ramena a ty bok a ten zadeček. A všimněte si taky, že to ty chlapi vědí. Oni totiž jako cvičejí v té posilovně tu horní část. Ne, všichni tam cvičejí. No a ty, co tam chodějí cvičit, tak cvičejí tu horní část. No to jsou ty bezdrojáci, ne? Ten cvičí, aby měl aspoň zadeček, když nemá nic, jo? Nemá zdroje, tak má zadeček a ramena, no. No. Ty, co nemají zdroje, tak většinou pracují a nechodí do té posilovny. To zase mají ale krásnou postavu z práce. Když nemají zdroje, tak pracují hodně a ono je to posiluje, ne? No, na duchu určitě. Rozdíl v tom, o čem sní muži a o čem ženy. Je v tom rozdíl? No, zásadní. Jo? A jak vy víte, o čem sní muži? Z výzkumu. Já se takhle občas taky ptám. A zkuste teda, o čem sní muži? No, většinou muži touží po větší variabilitě žen. No, což je logické. To možný, že... No to je logické, je to dáno vlastně takovou tou evoluční sexologii. Ne, to je v nich dáno, protože vlastně oni mají miliony spermí, se kterými můžou plýtvat. Ne, všichni, ale... Všichni je mají miliony. Tak se kterými můžou plýtvat. No teď plýtvat. To víte, jaký jsou problémy s plodností, takže mají miliony jako spermí, ale ono je to všechno mrtvý, nebo co. Takže není to už jako... Ale to oni nevědí, takže plýtvat s nimi můžou. No, když to ženy, ty mají jenom několik set vajíček a ty právě musí si je chránit pro toho správného, vhodného partnera. Mm-hmm. Takže je to dáno tak, že ty muži touží po větší variabilitě žen, aby se mohli šířit, aby mohli šířit ty své geny. Ano, ano. Takže za to oni nemůžou, to tak nemůžou, mají. Ne, ne, ne. No, ale samozřejmě v těch snech, samozřejmě v těch sexuálních fantaziích hrají roli právě tyhle ty široký výběr těch žen, různých od černošek po bělošky. No a teď oni si představují, že mají k ním přístup. No. Samozřejmě. Třeba jeden můj kamarád říkal, že si představuje, že má takové celé město, že je starosta toho města. To je snílek. No. A že tam jsou ty různé ženy a on ráno přijde a teď si to tak porozhlídne a vybere si, kterou z nich by si jako ten den užil. No a že všechny strašně chtějí. No, tak o tom sní muži. Většinou oni střídají hodně během toho snu i jako množství těch partnerů. To ženy nedělají. Ženy tam mají třeba jednoho jediného muže, ale ty muži, těch tam mají minimálně 6. A nevede minimálně...
Ježíše, že si to člověk často nepamatuje ráno. Ale, a nebude to k tomu, že se třeba muž pak brzo budí, když má takhle bujalý psa? Já myslím, že se někdy ani nechce probudit, ne? Že tak lítá po městě, až vlítne ze spánku? To ne, tak oni... Pardon, z tohle sexuální věci, co to je, že se budí takhle brzo někdo? No, zdravý muž se moc brzo nebudí, tak to je asi hodně starostí a stres. Já dám jak mimino. Se vytavíš, jak posíláš SMSky, seš nemocnej. A teďko, rozdíl vábení, to je velmi důležitá kapitola. Muži, ženy. Je v tom jako metodický rozdíl, je asi, ne? No určitě. Že jo? To je samozřejmě. Muž vábí podle vás čím? Podle průzkumu a vás? Muž vábí právě těmi zdroji, tím, že je ukazuje. Jo. A my už to no, vidíme ukazuje, třeba ale vy to popisujete, kdyby ráno vyšel házel prkenicí na ulici. No, ale... on to právě... OK, jsem zůru! On to právě dělá, když se jenom podívejte, když přijde do restaurace, tak si postaví tam ten mobil, vedle mobilu klíček od auta a pak tu prkenici, jak jste říkal. No to dělají blbci tohle. No. Já přijdu v triku, v džínách a nic. Rozlídnu se. A taky nic. Jak to víte, že se tam někdy bylo? Taky nic, no. A zase jdu domů. No, a to děláte dobře. No, ale zdroje se nezmenšují, aspoň. No. No, ale tak muži vábí, jako zdrojema teda. A ženy? No, ženy svojí atraktivitou. Tím, že vlastně vábí ty muže, to... aniž by to věděli. Oni se nejde tak jakoby dívají pozvolná, pak si pročesávají ty vlasy. To já taky dělám tohle, a bez efektu. Ne. Protože... jako protáhnu. Ne, vy to děláte jinak. Vy se právě jako protahujete a česete si ty vlasy takhle. A to je jako, když se šimpanzi drbají a to znamená, že jste připravený na kontakt s tou ženou. To ženy... znamená, že jsem připravený na kontakt? Jenom jako... na kontakt. Pojď se povídat. jako říkala... šimpanzi. No, já jsem říkala, že si uhlazujete vlasy, ne, že se já, tam já, když drbíte. Udělám tohle, to znamená, pojď si povídat, jsem ready, jo? Jste ready, přesně. Když to žena, no. Ta to dělá tak, že si pročesává takhle vlasy. No. Jo, a ukazuje ty zranitelná místa tomu muži. A pro toho muže to znamená, pojď ke mně blíž, protože ona mu ukazuje vlastně taková ty submisivní místa. Víte, ona, to když udělá takhle, jak mám říct, no, víte, nazdar, jste... už jsem tady, nebo co? No, ne, ne. Tak už víte, že teda na vás zaměřuje tu pozornost, protože ukazuje právě tyhle ty zranitelná ale místa. Ale jsou svědčí... zranitelná místa? No, já vám to hned vysvětlím. To díky. Je právě... to je právě ta větší submise. Víte, když máte doma psa třeba, no. Tak zakřičíte na toho psa. No. No, co ten pes udělá? Nic, křičí na mě taky. Tak to máte nevychovanýho. Ano. Normální pes, ten si lehne na záda, roztáhne nohy se. A ukáže zranitelný místo břicho. Ano. No to ženská nemůže udělat. Může, hned, ale na ně nehodí se ta kanára. No, přesně. No, může tak, to udělat. No, ale nehodí se to. Tak ona ukazuje ty zranitelná místa, to je krk a pak zápěstí. Jo? A teď, jak je ukazuje, tak pro toho muže už je to ten signál pardon, té submise. Mohla byste mi tak laskavá naznačit mi to ukazování, abych měl představu, jak to vypadá? Tak si prohrábne ty vlasy, teď ukáže, vidíte, teď vám ukazuju ten krk. No, ona neudělá tohle to. No to já vám ukazuju, abyste vypadalo, to viděl. Se chce podmáznout, nebo co? To ukazuje jenom vám, abyste to viděl, ne, ale rozumíš? Ona, když udělá jenom tohle, tak to už je ono. To už je ono, přesně. No, tak to dělají furt, když si sedím někde. No vidíte, jak jste úspěšný. Super, ty právě jsme no? Jako kadeřník. No, a já tak to kvůli říkám, vám. Co dělá. Tak, to je ono. Pán kolka, jako... No. A... čili oni mě ukazují zranitelná místa, čekají se zahryznu. Jo. A teďkon tady je to nejzranitelnější místo, že jo? Takže jo. Ženy, které tam musí... Teda u muže ty... taky? Ne. U muže samozřejmě taky. Proto si ty muži ho chrání, že jo? A mají tam ty kravaty, které si tak různě to... A to jim jo, zvyšuje má... tu dominanci. Vy jste třeba teďkon tady máte ten no já profíček. Vám ukazuju zranitelný místo. Přesně. Tak jako mi ukazujete tím, že teda... jako bych mohla eventuálně blíž. Thank you.
to točíme, víte o to? Že jste vstřícnější. To se celý natáčí. No. Vidíte, co tady děláte? Tak se to vysílá, lidi na to koukají. No. Takže zpátky k vědě. Jsou nějaký takový, když se flirtuje, jak jste ukazovala tohle, nebo jsou ještě nějaký takový znaky, abych věděl, co se děje, protože tohle jsem nevěděl a ženy to často v mé přítomnosti dělají. Třeba, dozvěděl jsem se to trochu později, ale... Třeba je strašně důležitý poměr mezi pasem a boky. Ne, já myslím, furt ty figury, nikoho no to právě, nezajímá, ale... u těch figur je důležitý to, jak ty ženy gestikulují, že jo? Když upozorní na ten poměr mezi pasem a boky. A jak upozorní? No třeba tak, že si dá ruku takhle do pasu, no nebo to si naopak... Furt, no. No. A co to je? No, tak to právě ukazuje na to, jak... Že má boky, no. Já si říkám, má a co no, to znamená? A vy si říkáte má, no, jo. No. A teď si podívejte, co si říkáte. Protože, a ten poměr mezi pasem a boky signalizuje, že žena je ve vhodném věku, že není těhotná, jo. To jsou věci, že jo. Jak to můžete vědět? No, jako? Protože, co, když je v druhém týdnu? No, protože ten poměr se mění. No a v druhém, třetím týdnu? V druhém týdnu to ještě úplně nepozná. No, takže si dá takhle ruku. No, ale... Já si řeknu, není těhotná tady. Že je ve vhodném... Podle Laury, hele. Že... No, la, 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 la. To je to nejhorší, co se může stát. Není, není, ale to někoho jiného. La, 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 no právě, když říkám, že to je to nejhorší, co se může stát. Jo. No, to je samozřejmě, když investuje ty své zdroje do těch cizích potomků. No, to tady radši nebudeme probírat. No, ale jak poznáte teda, že je ve vhodném věku, protože mladý holky... Já poznám vhodný věk, já poznám, to nemusíte mít. Se podívám a vidím vhodný věk, ale... No, to je právě podle toho poměru. To vidíte. Žádný, se podívám, nepotřebuji poměr, vidím, ale... Jako gesta teda tohle, tohle a co ještě? No, třeba upozorní na zaoblené pozadí, protože to je taky velice jako, atraktivní. Jako, že si dá takhle ruku, jako no. No ne, ona si dá třeba do kapsičky. Tak třeba jedno z těch jakoby velice působivých gest. A já si vůbec můžu myslet, gest, že hledá něco v kapsičce. No, ale jako ona si dá do kapsičky a u toho... Ona mi vlastně ukazuje, že je zralá, netěhotná nebo co. Ne. Víte, zaoblené pozadí, to mají jako ženy jediní. Protože v rámci ty živočišní říše, tak samičkám naběhne v době sexuální připravenosti, v době estra. A samci teda vědí, že jsou ty samičky připravené. No a naši muži teda chtějí, abychom byli připravené furt, tak se jim líbí to zaoblené pozadí. Takže ženy na to upozorňují samozřejmě tím, že tam nosí, ty ruce si tam dávají, nebo nosí ty džíny. A proč to furt přirovnáváte k těm zvířatům všechno? No, protože ty rybačky, opice, takhle tohle a... Protože to s tím souvisí, protože jsme se nějak vyvíjeli já vím, a máme spoustu takový... věcí společných. Samozřejmě. Jo, ale já myslím, že takový nějaký tajemství mi třeba ještě prozadíte z hlediska těch gest, toho flirtování a tak. A jaký byste chtěl vidět to tajemství? No ne, jestli je něco, co třeba člověk neví a přitom to je jasný gesto. No já jsem myslela, že určitě jste nevěděl to s tím krkem. To jsem nevěděl, ne? No, a máte ještě něco takového? Ještě jako by další. Takovýhle tajemství nějaký? Ne. No třeba tady, že tohle je ta zranitelná část taky. Takže taky. Ženy, všimněte si, když kouří... Dělat, ahoj, tak je jasný, že je úplně v tranzu. Ne. Ženy, když ahoj. A chlapi, ale to, když dělají, tak je otevřená a může to s tím souviset, protože to jsou taky otevřené gesta, že jo. Ale ženy, když třeba flirtují, tak si všimněte, když kouří ženy, tak kouří tak, že vytáčejí a ukazují to zranitelné místo. Když jo. To muži kouří takhle. Dobře. Ale na druhou stranu, když ona teda mi ukazuje zranitelná místa nebo co, a může to skončit až to, že si jako plácnem, tak to znamená taky, že se jí jako líbím, jo? Nebo že jí přitahuju, nebo co? No, mělo by to tak znamenat, ale oni někdy si zvyšují jenom sebevědomí, že teda je o ně zájem. Jo, to není tutáč. Není. Ježi, tak mám takhle, ale... Ale je to dobrý já znamení. Já vytáhnu zdroje, hele. No, tak to je tutáč. Ona pak řekne, nazdar. Já jsem si jenom zvyšovala sebevědomí. Pane, jo. No, teďko mě zajímalo důležitá věc, vrásky. Hraje to nějakou roli, nebo vypovídají něco? Určitě vypovídají ledasco. Ale je to strašně nevědecké, teď co vám budu povídat. To miluju. Ono... No. Já mám rád nevědecký keci. No, to tady děláme teďko. No, no, no. Tak, třeba když se takhle podívám na vás, tak ty vodorovné vrásky na čele, tak ty nám vypovídají o tom, že jste úzkostná osoba.
A zase tady ty přísný, tady ty kolmý, no. Tak ty vypovídají... Já vám pak řeknu vaše, jo. To klidně můžete. No a tak co tohle? No a tyhle ty kolmý zase vypovídají, že jste přísný, přísný na sebe, ale taky na okolí. No, to odpovídá, vidíte. No a ta kombinace obou, jo, tak to je úplně nejhorší. Jako tohle a tohle, jo. No, tam je už je pak vidět ten motiv. A co bych jako na tom ksichtě podle vás měl mít, abyste byla spokojená? Jako kolečko nebo srdíčko? No, já neříkám, že nejsem... Chytří, chodím ven a to lé, slunce svítí, ale no, já to praská. Já neříkám, že nejsem spokojená. No. A vy tady máte takový teda úzkostný. Taky. No, taky, tady no. Máte takový dvě od sebe, to vypadá, jste nespolehlivá. To není o spolehlivosti, to je o přísnosti. Ne, vy máte tam... takový dvě, to jsou obrázky nespolehlivosti. To. Jsem o tom čet. No. Bricknerovi. No a podívejte. Teďkon jste přesně ukázal, jste začal si šahat na oko, tak jste přesně ukázal, že jste to nikdy nečet, protože to je vytěsňování klamu. Tak mi tady lžete. Lžete mi tady, jak když tiskne. Tak já udělám takovou jako pingovanou spršku. No, no zvoráte. No ale tak hygienu trochu, jo. My jsme nedělali, že jí mejeme, když jí neumejeme. Čili tohle je vytěsňování klamu, jo? Jasně. A ženy to takhle nedělají. Když mi něco vlíte do oka, to vám nechám, abych nevytěsňoval klam. Ne, to se vymlouváte na to, že vám něco vlítlo. Je, vy všechno víte, paní, že teď jsem se na vás koukala. S váma to musí být nádherný soužitíčko. To těžký. Co jsou takový podle vás největší pověry v tom sexu? Co se tak mezi lidma pořád říká, přitom to evidentně není pravda, je to prokázané, že to není pravda. Tak třeba, že sex znamená soulož. Protože muži si většinou myslí... To začala z ostra. No vidíte, muži si většinou myslí, že sex je soulož. Ženy... No dost chlapů si tohle myslí. No. A ženy... Já až málem bych někdy naletěl taky. Ale oba víme, že? Tak jste to chtěla říct. Oba víme, že sex přitom vůbec není soulož. Ne. Ženy si myslí, že to je milování. Taky popletený, že? No. A přitom co to je? No přitom je to obojí. Přece. Přitom je to obojí. No. Je to to hezký před tím, co chtějí ženy a potom i ta soulož současně. No to je jasný. No, ale ne všem je to jasný. No dobře, ale zase tak převratně nová myšlenka, to taky dobře. Není, co jste měl. Tak taky, že velikost penisu hraje roli při uspokojení ženy. No, to je zajímavá kapitola. Čili jsou to keci? Jsou to keci. No tak to je dobrá zpráva. Hele. Konečně dobrá zpráva. No, a je to zase... že jste nedělala takhle, ale... To bych to bral, že bych se to udělal hezký večer. No. Čili to je kec. No není, to je podložený výzkumama. Ne, že kec, že to hraje roli jako velikost přirozeně. No to jo, no. Je to podložený výzkumama, protože 70% žen je klitoridárně orgastických, 23% žen má vaginální nebo smíšený orgasmus a 8% žen nemá žádný. Což to znamená? 70% žen nepotřebuje ke svému uspokojení penis pochvě. Ne, takže penis pochvě, ona nepotřebuje muže teda vlastně. Ona nepotřebuje žádný. A to není dobrá zpráva, ale... Vidíte? To jsme si neřekli, vidíte? To nedáme ani do vysílání, radši to. Tady zápasíme s porodností, ale ještě tohle. Já jsem neřekla, že nepotřebuje muže, já jsem mluvila pouze, že nepotřebuje penis pochvě. No dobře, že ho potřebuje jako žvanila domů jenom a zdroje, ale... Takže vidíte, vy si taky myslíte, jak jsem důležitě řekla ten první mýtus, vy si taky myslíte, že sex je jenom soulož. Nemyslím, vůbec no, ne. No tak teď jste právě ukázal, ne, že myslíte, udělala... ale potřebuje to, co je předtím a to, co je potom. Takový nekoitální aktivity taky právě, no. No takže, abych jsem se vrátila k tomu. Takže. Těch 70% žen nepotřebuje žádnej penis k tomu svýmu uspokojení. No ne, 70%. No. No. Žádný ale penis. Ale poslouchejte, a těch 23, jo, no. Tak těm teoreticky stačí penis velikosti 4 cm.
No, protože... No? Protože ta ženská vagína je 10 až 12 cm. A hele, nechoď teda do hloubky. Tady neděláme jako hodiny tohle. No, já si nejvíc... to je takový lidový pořad tohle. No, a to je právě důležité. No, nejsme na kongresu jako minule. Tady mám další ještě. No, a kolegu, radši pryč, ne to stačí. Nenechal jsem říct, že nejvíc zdráždivá ta dolní třetina, rozumíte? To jsou ty 4 cm. Ty vagíny. Vagíny? Jo. No tak u penisu ne, protože ten má 4 celé, že jo? To není nedráždivý. Já jsem jenom řekla, že ten stačí. Ten stačí, no. No komu by nestačil? 4 centiáky? To je větívka. No, já jsem nemluvila o šířce, já jsem mluvila o délce. O rýlci. Tohle vystříhneme. Laura Janáčková.